Dokázal jsem to. Vítejte v Tokiu. Máme klasický ubytko a na Bookingu, nebo někdy je to prostě rezervovaná tálka, to vypadá docela normálně velký, ale tohle je ten pokoj. Vypadá ještě docela normálně, ale když sklopíte postel, tak už tady není k hnutí a máme takový velký báko, takže já když se tam položím, tak ten pokoj je plný. Já se bojím, že tam mě spadne třeba. Takže tak a máme topení. Takže teď jsme na rybím trhu v Tokiu. Je to jeden z největších rybích trhů na světě a všude tady jsou tuňáci. Prostě kila tuňáků a tak. A je tady taková ta burza, kde draží ryby a draží tady prostě tuňáky za 100 000. To se ale děje někdy okolo 5 ráno, musíte vstát někdy ve 2, abyste si chytili místo, což bohužel není jako úplně pro nás takovýhle vstávání. Takže jsme sem dorazili tak na 9. a je tady spousta jídla, spousta lidí. A jdem si dát tu nějaká k snídani. Hej, can we? 100 grams. Hej, adult. Takže. Takhle možná nevypadá to nějak, který ho znáte. Je o dost světlejší, protože je tučný. A tyhle ty kousíčky by měly být z jeho bříška. A v Japonsku je to tak, že vlastně platí, že čím ten tuňák je víc tučnej, ale zároveň jemnej, tak je dražší. Takže ty nejdražší tuňáci jsou vlastně ty nejvíc tlustý tuňáci. Prostě fety tuňa. Mňam. A taky se vám úplně rozplyne v ústech, jenom stačí jazyk zmáčknout o horní patro a úplně se rozplyne. To je skvělý, tohle to mi bude hrozně chybět, tak jo. Já mám asi nejvíc tuňáka v životě. Celá tato městská plná tuňáka. Asi za 200, to je úplně neuvěřitelné. Já jsem v nebi. Tak teď se nám poprvé v životě stalo, že jsme se přejedli syrovým tuňákem. Super kvalitní, čerstvě nakrájený tuňák, asi za 200 a měl jsem ho asi tak 200 gramů. No, já jsem to nemohl ani sníst. A Natálka, ta se s tím pere ještě doteď. Já nechci, aby to skončilo někdy. Strašně dobrý. Zase, jako vždycky, to nejlepší místo bylo na kraji trhu, kde bylo nejvíc lokálů. Takže moje teorie o tom, jak hledat restaurace, zatím furt vychází a všude, kam jsme šli, tak to bylo zatím skvělý. How many? 3. Jsou největší ústřice na celé planetě. Nejčerstvější ústřice, jaký můžete dostat. V Evropě si občas ústřice dávám, ale fakt nikdy nejsou takhle velký. Celý to je jenom maso. To je normálně jakýsi jiný jídlo. To nemá nic společného s ústřicema, co známe. To je fakt úplně... A když jsem ji chtěl vytustnout celou. A prostě to nešlo, protože byla tak velká, že jsem prostě nevešla do pusy. Tohle je fakt pecka. Přál bych vám, abyste to mohli ochutnat. Pak jsem nikdy neměl v životě podobnou ústřici. Abyste ještě pochopili tu velikost těch mušlí, tak Natálky hlava. Shibuya, což je taková tam mega slavná křižovatka v Tokiu a doufám, že ji budu moc trošku prokruizovat, protože to prostě musím, že jo. Tak tohle mám splněno. Každopádně tu křižovatku je jednodušší projet na skateu s autama, než ji projít jako člověk, je to úplný úlet. Málo lidí za mnou tady. Pomoc, milion lidí zase. Správně by se v Japonsku mělo chodit nalevo, ale je tady tolik turistů, že tohle pravidlo tady jednoduše vymřelo, takže ať jdete po jakýkoliv straně, vždycky jdete blbě. Jsi připravená projít zase tu šílenou křižovatku? Já nevím, au, to asi nejde, všichni mám šlapou na nohy, kopete furt do někoho, dostáváte ostrý lokty, ty vole. Ano, jít prostředkem je super. Jestli si někdy říkáte, že na Václaváku je hodně lidí, jeďte se pojít do Tokia, prosím vás. Teď, jak to tady všechno svítí, tak to konečně vypadá cool. Přesně, Tokio preferujeme v noci, je to fakt lepší. Doufám, že vás video bavilo, jestli jo, tak ho nasdílejte a kdyby vás napadlo, co máme zlepšit, napište do komentáře dolů. Mějte se a zdravíme z Tokia. Zase příště. Čus. Čau.